Ahoj, vítejte u videa, ve kterém si představíme plně mechanickou záležitost, která se skrývá v této dárkové krabičce a je to Origin Mod. Origin Mod. Dárková krabička s magnetem a v ní vlastní mechanický, plně mechanický mod, který lze provozovat s bateriemi 18350, 18500 a 18650 a ke všem třem typům baterií lze použít kick, tudíž je tento grip iKick ready. V tomto největším možném rozměru je pro použití s baterií 18650 a plus kiku. Jeho hmotnost v tomto stavu je 88,2 gramů. Průměr trubky je 20,9 mm a délka v tomto použití s baterií 18650 a kikem je 110,14 mm. Z čeho se skládá? Skládá se z uložení hlavového, ve kterém je závit 510. Tento kroužek, který má různá osazení, jak z jedné, tak z druhé strany, pro použití s různými atomizéry. Přisávání vzduchu, které je lze i skrz tento kroužek. Takže kroužek, jak jsem uvedl, lze našroubovat jak takto, tak takto. Je zde možná regulace výšky centrpinu, a to pomocí otáčením s tímto plastovým kroužkem, který nám zajišťuje zároveň odizolování středového kontaktu od celé hlavice, od kostry. Středový kontakt je zde takto nasazen v tomto plastovém šroubení a zde je středový kontakt, který je zároveň i kontaktem baterie a je zde nasazen přes tyto dva gumové okroužky, takže takto je zde napevno a pokud jej našroubujeme do hlavy takto na doraz, pak je možné lehkým povolením si dořídit výšku centrpinu. Nicméně musí se dbát na další výšku tohoto pólu, který potřebujeme k použití s bateriemi. Takže to je hlavice tohoto módu. Zde je krátká trubka, která je použita v tomto případě pro iKick. Když zde zasunu baterii 18650, tak takto s těmito dvěmi trubkami to máme pro použití s baterií 18650. Tak sundáme. V případě použití kiku takto lehce a ne takto, nějak mi to nejde, takto. Tak, dál našroubujeme hlavu a máme namontovaný kick. Takže tak, toto je použití s baterií 18650. 18500 baterii nemám, tak si ukážeme
použití s baterií 18350, na což nám stočí pouze spodní základní trubka. Spodní základní trubka je, jak říkám, základní, takže má závit jeden vnitřní, druhý vnitřní, ostatní prodlužovací trubky jsou prodlužovací, takže vnější vnitřní závit. Takže takto je mod pro použití s baterií 18350. Závity jsou přesné, všechno pěkně chodí. Při použití s baterií 18350 je délka gripu pěkných 64,9 mm, takže je to skutečně prcek. V případě, že budeme chtít použít baterii 18350 plus KIK, je to to samé jako při použití s baterií 18650, pouze namontujeme tento krátký díl a hlavu a máme připraveno pro použití s baterií 18350 a KIKu. Tak, zbývá nám ještě spínací mechanismus, který je též rozebíratelný. Je to klasické tlačítko spodem spínané, které má i svou aretaci, to si ukážem, rozebírání. Sundáme tento plastový kroužek, který nám zároveň slouží jako doraz pro baterii. Zde můžeme vyšroubovat kontakt pro spínání. Zde sundáme tento kroužek. Tak, máme základ, pružina a spodní základna, ve které je tento regulační šroubek, který nám slouží k regulaci výšky spínacího mechanismu. Do něj potom zapadá tento spínací kontakt. Takže tímto úkonem se provádí výška nebo regulace výšky spínacího mechanismu. Vrátíme pružinu zpět. Zde je ještě kroužek, který nám slouží k aretaci tlačítka proti nechtěnému sepnutí. Nasadíme takto. Zpět našroubujeme tento kroužek, který nám drží vlastně spínací mechanismus pohromadě. Můžeme dotáhnout malinko pevněji. A nepřeháníme. Našroubujeme středový spínací kontakt, který vlastně v podstatě šroubujeme tady do tohoto kousku na doraz. Tak. No a vlastním otáčením tohoto kusu si regulujeme výšku spínacího mechanismu. Samozřejmě zde máme ještě tuto plastovou krytku opěrku baterie. Takže takto provádíme spínání a přesah. Zde je nutný přesah pro baterii, pro dotyk s baterií. Uzamčení, takto kroužek vyšroubujeme, máme grip uzamknutý, takto našroubujeme zpět, je možno používat. Nikde nic nedře, můžeme tlačit z jakéhokoliv místa, spínání funguje naprosto bez problému. Takže
základní trubka ke spínači. Prodlužovací trubka delší. Prodlužovací trubka pro použití s kikem. A vlastní závitová hlava. To je Origin mod. V první řadě tedy k Origin modu sedí Aqua. Toto zdobení ke zdobení kroužku. Krátka, toto by mělo spolu tvořit rozlučnou dvojici. Takto je to s použitím čistě holé baterie 18650 plus Aqua. Moc pěkné duo. Mimo klasické propojení Aqua a Origin modu přes závit 510 je ovšem ještě možné toto spojení vlastně zkrátit ještě o další článek a plus vlastně vynechat jeden spojovací díl. Proto to jsou tyto dva výrobky vlastně zkonstruovány. Takže pokud si odejmu vrchní část se závitovou hlavou 510, udělám to pro použití s baterií 18350, takže tak to budu mít připravíno, Origin mod, tak z Aqua sundám tento spodní prstenec se závitem 510, zároveň vyšroubuji toto prodloužení centrpinu. No a vlastně takto to zašroubuji přímo na sebe, ono to pasuje. No a tím mi z toho vznikne takovýto kompakt vlastně bez jednoho článku, který je zde navíc. No a je to ještě menší, ještě hezčí. Takže takto přímé propojení, co by kompakt s Aquou. Baterie 18350. Tohle je skutečně moc zajímavý. K tomu třeba pro tank i takto líbivá záležitost. Je to hod malinký a to mě fascinuje. Můžeme si doledit výšku středu. Můžeme zajistit. Tak, až havíme. To je Origin mod. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Na shledanou.